Co to bylo za psa? Harik. Musel jsem ho dát pryč. Ovšem, kalupa, to už je dneska těžká věc. Sak na ryby, koš na raky. Leda, jestli by kos o něčem nevěděl. Zdravíčko, pan táto, jak jde dílo? Dobrý den. Ah, hele, pan otec. To jsou k nám hosti? Koukám, jak jste s tím hnuli. No, však se taky ani nezastavíme. A to si všechno děláte sami? Ale kde pak? My máme zedníka. Výbornýho. Bere 10 korun na hodinu, není drahý. 10 korun. No, to je teda vzácnost. A co to bylo původně tohleto? To byla, milá paní, původně stodola. Prakticky jsem nechal jenom základy. To jste to teda vzal z gruntu. No, to víte. Je to nákladnější a pracný, ale za to, co kde chcete mít, tak máte. Ať už je to chod, schody, ložnice, kuchyň, koupelna, že? Obývák, garáž, záchody, špajs, sklep, chodba, vana. No to je pravda, to bude vlastně nová vila. No ale co to zase zhltne materiálu? To máte písek, vápno, cement, cihly, tvárnice, to je pěkný tohle. Překlady, krovy, ty tu ještě tady nemám, latě, tašky, teď odpad, hřebíky, vruty, krouvy, dráty, to máte ty dvojlinky, trojlinky, okapy, plechy. No jo, to jsou starosti. Zemnicí drát, elektroměr, pojistky, hromosvod, krabice podvypínače, krabice odbočné. A vy tomu všemu rozumíte? No to víte, my máme toho zedníka. Nejlacinější zedník v kraji. Bere 10 korun na hodinu. Samozřejmě plus doprava a strava. Co je s tou notou? Hned to bude, pane Lorenz. Děcka. Je tam dost písku, pane Lorenz? Řídky. A teď? Teď, pane Lorenz. Dobrý. On teda cihlu do ruky neveme, ale odborník je to na slovo vzatej. To je fachman. Takhle už tu postavil 3 vily. Poslyš, Roberte, tady lavičkovi hledají chalupu. Nevěděl bys o něčem tady v okolí? Já mi počítáte? No, to víte, my máme ty děti. Aby byly na vzduchu a tak. Víš, Roberte, aby to taky bylo hned obyvatelný. Protože on pane Lorenz, uvezu to. Ne. Nemusí to být nic velkýho. Nejlepší by byla samota. A teď? Teď jo. A měla by to bylo pro děti. No jo, chalupa.